Hello guys. V dnešním videu se podíváme na to, co si Adélka opět nakoupila, protože kdo může rozhodovat víc o tom, kdo si co má koupit než já. Dneska tady zčekneme dva holy, jeden je z Kiku a z Tety, druhý je z Kopu. Adéla se s těma holama zase nějak jako rozjela. Já už fakt jen čekám, kdy začne streamovat na TikTok a divím se, že tam jako ještě nestreamuje. Moji milí sledující, jelikož se blížíme k 200 tisícům odběratelů a já bych je chtěl do Vánoc získat, kamo třeba kde až mám ten mikrofon, pojď zpátky, tak jsem se rozhodl, že když prostě v nejbližších dnech dáme 200 tisíc odběratelů, to uděláme, když to nedáme, ale chápeme, o co mi jde, tak budu dělat soutěž o, kamo, já těch kalendářů mám asi 14, jo, jakože takhle to vypadá a já to ani nemůžu dát jakoby dolů, abyste viděli, jak to pokračuje. Mám tu extrémně moc kalendářů, jako je třeba tenhle od Balej, Yankee Candle adventní kalendář, tenhle Disney s pop figurkama a pak spoustu takovýchhle zajímavých, ve kterých by měly být prostě nějaký věci, o kterých já ani nevím. Takže to bude takovéhle překvapení. Tyhle videa s kalendářema budou vycházet každý den po celý prosinec a každý bude moct soutěžit o věci, které si v tom každém dnu jako rozbalíme. Jelikož mám těch kalendářů 14, tak abyste to jako pochopili, nebude se soutěžit o jeden samostatný jako kalendář, ale prostě první den v prosinci otevřu všechny kalendáře okýnko číslo 1 a všechny ty věci dám do jednoho balíčku, o který vy budete moct soutěžit. A takhle to bude každý den v prosinci. A 24. budou dva výherci, z níž jeden bude moct soutěžit o tyhle ty krásné AirPody. Členové tohle kanálu samozřejmě budou mít vždycky trošičku větší šanci na výhru, takže jestli chceš zvýšit svou šanci na výhru, tak se přihlaš ke členství. Je tam spousta výhod a my už se jdeme vrhnout na samostatný video. Děcka, já nevím jak, ale mě úplně extrémně hitla jako vánoční nálada. Já mám úplně celý vánoční TikTok, veškerý algoritmus mám už prostě jako vánoční a já nutně potřebuju vánoční videa od Adély. Nějaký vánoční haul, prostě nějaký dekorace, otevírání adventního kalendáře. Že extrémně se na to těším. Jako první bych si pustil video z Kiku a z Tety, protože mě velice zajímá jako drogérie. A co si tam naše Adélka koupila? Takže ahojky rybízci, nazdar angrešti, máme tady nové video. Mně někdo v komentářích potvrdil, že angrešti jsou opravdu hejtři, proto ona to říká jakoby tak zlé. Já jsem tak dobrý a má podpě... Pojď zpátky, proč nedržíš? Dobré. A tentokrát je to kick, něco jsem tam důležitého potřebovala. A pak je to drogerie, Teta. Takže jako první bych asi začala tím kickem. Ne, jak tu drogerku. Protože já mám teďka takový desky udělaný, kam si dávám důležitý úřední papíry, dokumentaci zdravotní a tak. Jo. A já jsem potřebovala prostě, mi chyběly ty průhlední obaly do toho, ty desky. A tady jich je tuším... Stojí tam, což je fakt super jako. A stálo to... Nedržte, hledám českou cenu. 49 korun. Je jich tam 100 tady těch obalů do těch desek. A stálo to 49 korun. Takže tohle to jsem fakt potřebovala z toho Kiku. Tohle se mi fakt hodí, že si to do těch svých desek dám tady ty obaly a dám si do toho tady těch šalonků. Mě fascinuje, jak ona vždycky jako do všeho jako klepe. Ona ne, že by jako na to ukázala prstem, ale na to zbuší, ty vole, jak... Nevím, rozčiluju se nad hovnama. Si dám úřední papíry, od doktoru papíry a tak, takže si to pak dám všechno během příštího týdne dohromady. No, takže paráda. No a pak jsem potřebovala sakramentsky důležitou. Vy víte, že Rikoušek už má fakt starý misky prostě. Fakt má starý misky na vodičku a na granule. No a já jsem mu koupila dvě, jsou stejný. Podle mě jsme jednou v životě psům koupili jako misky a má je doteď. A to je prostě třeba nějakých 10 let. A furt ty misky jsou stejné a prostě úplně skoro tak, jak kupované na začátku. Co Riko s těma miskama děláš, že ty mu skoro do každého pronájmu si kupovala novou misku? Kde jsou ty misky? Takový hrozně hezký mističky, je to hrozně hezký, tadyhle ten materiál, to jsem hezky položil na zem. A jedna ta mistička, takhle to je hluboký, je to pro kočičku a pro pejska. Je to od značky Futernat. Tady vidíte vlastně i tu značku. A stála jedna mistička, taky 49 korun stála jedna. A my z toho rovnou, když už tady mám u vás to video, já teda ještě ty misky samozřejmě umyju, než mu to dám, tak... strhneme tohle, co se musí strhnout, protože kdybychom to tam nechali, tady ten papír, tak se pejskovi taky může něco stát. Nenechala mu ona náhodou v nějakých předešlých miskách právě tady tenhle ten papír a lidi to jako hrotili, že tam ten papír je. Jako je fajn, že už si na to dává jako pozor, že věřím, že kdyby to lidi nenapsali, tak Riko dál, že jde z misky, kde je tady tenhle ten papír. Hlavní je, že se ponaučila. Takže my to strhneme.
Tak, strhli jsme jedno. Já to nalepím sem. Tady to být. Můžete, že to nalepím z druhé strany, to bude nalepený. Necháme si to lidi nalepené z druhé strany, protože na druhé straně to může být. Takhle to nechám z druhé strany. A... Děcka, to je extrémně chytrý. Jakože já bych to vyhodil, ale tohle by mě reálně nenapadlo, protože vždycky, když něco odlepíte, že jo, tak to někam jako pohodíte. Tohle je extrémně chytrý. Je zjištěný, že to napadlo Adélu. Tady to je odlepený, budu to mi zkoumit. A to samý uděláme i na první vězce. To samý. Proč ona má prostě tendenci, jestli jí přijde nějaké upozornění, proč ona má tendenci jako ho odstranit, jo? Jako swipenout ho pryč? Já říkám, že ona se prostě na ty videa nekouká zpětně. Ona tak, jak to natočí, tak to prostě nahraje na ten YouTube a vůbec se na to nepodívá. My uděláme i na druhé městečce. Tak. A takhle máme na druhou městečku a umyjeme. No, takže kejk. Městičky pro pejsku, který budu umývat, pecka. A já to trošku urychlím to video lidi, protože potřebuju ještě tady uklidit, takže trošku urychlíme to video, můžu tady umýt, utřít nádobí a tak dále. Já to jako nechápu, prostě buď toč video, až když máš čas, jak kdyby ty ho neměla jako dvě prdele, ale prostě musíš rychle chvátat, protože je potřeba prostě za ty dvě minuty jít už začít vysávat. Tady máme drogerý teta, tam jsem koupila pejskovi. Od značky Perfecto Dog, tadyhle ty tyčinky psí a je to příchuť. Hovězí maso, takovýhle tyčinky. Rovnou pejskovi jednu dáme, viď? No já vím, že to chceš. Jepa sem, jepa? Riko žije! Já pojď sem. Tady pojď. Tady, hele, ne? Tak ukážeme pejska, tady je Rikoušek. Tak, hele. Už mu to dej tomu psovi, ježišmarja! Chudák pes! Takhle. No, tady to uklidím. Pak tam mám nějaký ženský potřeby, to ukazovat tady fakt nebudu. A pak tady... Adélo, doslova ty, která si nám jako skoro popisovala, jak probíhá tvoje menstruace. Běžně si ukazovala takový ty menstruační kalhotky jako na noc. A teď máš jako nějaký problém to tady ukázat? Takže to fakt tady teda určitě ukazovat nebudu. Co? Prostě to ukáž. Já chci vědět, co jsi koupila. Mám barvu na vlasy, to už vidíte, že to mám nabarvené. Koupila jsem si od značky Palette tady s tou blondětou, protože byla v akci za nějaký 69,90, myslím 79,90, teď nevím. Tadyhle tu značku Palette, tady miluju blondětý prostě vlasy. A jako poslední věc, když to teda najdu, jo, jsem potřebovala pudr. Protože můj pudr, co jsem měla, tu značku, už nevím, co to bylo, tak se prostě zničil. A já mám tadyhle ten, je to číslo 4 odstín a je to od značky Essence. No a za celý ten nákup plus těma ženskýma potřebami. Tak já jsem si nevzala účtenku, tak nevadí. Čemu mi to je takovej hol, když nevím, kolik to stálo? Mělo vůbec cenu takovejhle hol vydávat? Roger je teta kick a ještě to video bude delší. Omlouvám se, teďka bylo takový rychlý to video, ale potřebuji tady uklidit, ještě vyluxovat a tak dále, takže... Mám práci, no. Ale každopádně fakt, že se vám hal z kicku z Roger je teta líbil a budu se sami těšit u dalšího halu. Ať jo, my to chápem, neboj, jakože děkujeme aspoň za tohle. Já teda už taky tohle video budu muset urychlit, protože taky dneska musím uklízet, vysávat, vytírat. To není jen tak prostě být youtuber, jo? Ok, jdeme se vrhnout na kop jednota, kde už Adélka asi nejspíše nepotřebovala uklízet, protože má 9 minut, je o 4 minuty delší. Takže tady se na to koukneme úplně v klidu, v pohodičce, není kam spěchat. Kam ona na to chodí? Co to je? Takže ahoj kirybísci, nazdar angrešti, máme tady novej hal a tentokrát je to hal z kovu, velký nákup, menší tašku tam prostě nejsou a zmrzlinu kalipo kakakolová příchuť
A vážený salám, šunka nejvyšší jakosti, už jsem musela dát do lednice a do mrazáku, aby se to neskazilo. Ještě tam dám jednu věc do lednice. Koupila jsem si... Hej, ona prostě musí popsat úplně všechno, co si koupila. Jakože to neexistuje, že bychom nevěděli, že si nekoupila vážený salám nejvyšší jakosti a co to bylo? Coca-Colový kalipo. Já jsem tak strašně rád, že to Aďa řekla, jinak prostě, kdyby pak řekla konečnou cenu, tak mě by to prostě nesedělo za ty produkty. Jakože říkal bych si, že to je nějak moc. Chtěla jsem sice třeba merunku nebo borůvku, ale to tam neměl, tak jsem si koupila tady ten nápoj, protože já teďka potřebuju hodně do sebe dávat probiotika a já tablety probiotika prostě nespolknu. A víme všichni z reklam a tak, a je to pravda, i podle mě zkušenosti, protože já furt jim jenom bílej jogurt Activia, že Activia má v sobě hodně probiotik. A jako co, že ty to hodnějíš, jakože máme na tobě nějak poznat, nevypadáš Adélo zdravě, nebo jakože vypadáš víc zdravě, než jsi vypadala, podle čeho na tobě poznáme, že Activia funguje. A že to fakt pomáhá a pomůže to tomu tělu vyčistit se prostě a dostane to tělo probiotika, který prostě potřebuje. Já vám říkám, že Adéla neví, co to jsou probiotika. Neví. Takže super. Tak super, já přemýšlím, že ten nápoj asi i dám, takže já se tady s váma ochutnám rovnou, protože mám docela na ten nápoj chuť. Taste test! Vydržte, mi to asi nepůjde otevřít. A nevím, jestli mi to půjde otevřít, ty brďo. Ach jo, takový uzavírání vždycky musí dělat. Mě to asi nepůjde otevřít. Vždyť ona to chytne celé. Já se nedím, že jí to jako nejde povolit, když ona jako doslova drží lahev. To je... Dobrý pocit uvnitř, bifidus acti regularis, 4 miliardy probiotik to má. Hele, už tam to jde otevřít. Bude to prostě obyčejná Activia, ne taková ta sladká, jak si kupuju ty jogurty s příchutí, že to je sladká Activia, to je taky balí všechno do těch obalů, že musíte, než se napijete, ještě tady to stříbrný z toho dát pryč. Hrozně omezující věc. Tak, a ochutnáme Activia bílou. Je to kyselý a je to prostě bílá Activia jogurt. Ale je to dobrý, protože vám to pomůže, když taky jste jako já a nezvládáte prostě velký tablety polikat a tak, tak probiotika jsou super. Tak, jako další, tady mám toastový chleba, protože už dochází, takhle naštěstí až do 8.11. což je super. Je to od značky, no, ne, nevím, Klasik asi. A je to tady ten dobrý toastový chleba a ten fakt já mám ráda. Jo, no, tak tady máme, protože jsem to tady snědla, tak jsem to koupila nový. A už Áďa najíždí zase na její klasický stravovací režimy. Tohle je dětská oběd. Teďka si Áďa dala sváču a tohle je oběd. Já již prosím. Proto ona možná řekla, že tu šunku dala pryč, aby si udělala jako takový alibi, aby jsme jí pak jako neřekli, že se kupuje jenom sračky. Pak si přečteme komentáře, to mě zajímá, jaký u tohohle videa budou komentáře. Tadyhle ty od značky Bersi Snack. Když máš chuť, tadyhle ty bílý chipsy jsem koupila. Sobě jsem koupila, protože všichni známe Bomber medvídky chipsy, ale já jsem tadyhle ty speci ještě nikdy neměla, tak jsem si řekla, že musím prostě ochutnat. Ona tam řekla psovi. Sobě, mě to zní jak psovi. Když je tam nějaká soutěž, vyhrají super ceny, tak dám soutěžit. Pokud to teda po mně nebude chtít účtenku, a naštěstí účtenku jsem si schovala, jo, takže dobře. No, takže tady máme takové bomberky z pece. A je to z příchutí, mimochodem tady ty bomberky jsou z příchutí síra. Tak tady máme, to mám dvakrát, protože tady se mi nechce vařit. Tady se mi nechce vařit, jak tady, když ješ u rodiny, ne? To by ta rodina jako měla vařit, nebo jako to nemá, to oni ti neuvařej? Nemáš jako pro sebe jídlo, nebo... Teď jsem to teda moc nepochopil, ale ona Adéla dělá, kdyby někde jinde vyvařovala jak nějaká kuchařka. Chtěla jsem nakupovat ingredience na vaření, tak jsem si vzala kuře na paprice, tady ty testoviny dvoje. Adélo, ty podle mě neumíš udělat kuře na paprice. To je taková prostě rychlovka, když se vám nechce vařit. Je to od značky Maggi a můžu to doporučit. Fakt vám to můžu doporučit, je to strašně, ale strašně moc dobré. Tak. A jako další, to taky nesmí chybět věc pro pejska, protože už neměl žádnou kapsičku a tohle to je, není špatná značka.
Paris, je to pařížská značka? Jakoby možná jo, pařížská značka, protože tam je Paris. Asi jo. A je to teď, nevím úplně jaká příchuť, myslím, že to je hovězí. Vydržte, já to zkusím najít česky. Kousky ve šťávě s hovězím masem a zeleninou. Takže tohle dám dneska k... Plajsir. Já to přečtu jako plajsir, já to nepřečtu jako Paris. Okej. Okay. Hafánkovi, až mu umiju ty nový mističky. A to platím si 4 balení, protože... První kvůli tomu, že bych chtěla jít zdravě, já jsem hubená, já musím pořádně jíst, abych připrava. Ale prostě já miluji, koupila jsem se 4, já prostě miluji od značky Bebe. Tadyhle ty na měko, tadyhle ty borůvkový prostě sušenky Bebečka. Děcka, tohle je tak strašně zdravý, jo? Ne, že by Áďa jako chtěla jíst zdravě, protože tohle je podle Áďy zdravě. Ježišmarja, mrkni se na složení. Děvčata doporučí, ty jsou strašně, fakt strašně dobrý a já tady ty Bebečka hrozně zbožuju. No a jako předposlední věc, tak tady máme tadyhle ty dva pikniky. Měli jenom tadyhle ten malinký, tak jsem se vzala, tohle je moje totálka závislost, tady ten piknik. A pak měli ještě takovou novinku svačinku piknik, co jsem musela prostě vzít. A jako poslední věci, vy vidíte, že mám jakoby pinetky, ale už tady nemám tu třetí, protože se mi prostě pinetky se mi furt ztrácej. Tak jsem si za 8,50 koupila tyhle ty pinetky. Pinetky do vlasu. Jsou to po 3 balení, takže jsou to normálně těch 6. Je to od značky Bono Bio. A pinetky potřebuji, fakt. A pak se mi tam líbila hrozně, když někam půjdu. To je jenom, když někam půjdu. Tak abych se sama sobě líbila. Taky ty stály 72,90. Vím, že je to drahý, ale taky proč? Protože je to speciální sponečka taková. Třpětivoučka. Mně se líbilo, že to je, takhle to vypadá a je to mašlička vlastně, když se podíváte. Tak to je úplně speciální sponka, úplně taková celebritovská. Je to prostě takhle. Je to prostě mašlička do vlasu. Je to hrozně hezoučký a líbí se mi to hrozně. No a to je všechno. A teď si pojďme, to, co jsem vám všechno ukazovala, teď si pojďme víc ceny. Pojďme si prostě říct se. A já najdu tu účtenku. Takže jdeme na to. Ta taška papírová KOP stála 7,90. Tahle taška stála 7,90. Rikoušková kapsička. Počkejte. Tahle kapsička stála 7,90. Šunku, co už máme v lednici, stála, protože jsem si vzala 20. Stála 56,64. To, do těch vlasů jsem vám říkala, kolik stálo. Toustový chleba stál 32,90. Bebe borůvkový, ty 4, už je dobrá cena za 4 jako. Za 4 ty bebe borůvkový jsem platila 19,90 za 4. Tadyhle ty bomper sírový stály 27,90. Tadyhle to stálo taky 27,90. Activia jogurt nápoj 31,90. Maggi stálo jedno, já vím, je to drahý, ale to prostě na jídlu člověk nemá šetřit, aby se pořádně najedl. Stálo 47,90. Když tady co ukážu pejskovi, hele, co máš? Jestli nechceš šetřit, aby ses pořádně nažrala, tak vole, nebuď líná, nakup si ty potraviny, aby ses mohla normálně uvařit, vole, a ne tady prostě kuře na paprice z prášku. Mene bože! Kalipo, co mám v brazáku, kolový, stál 34,90. Piknik tuba stál 26,90. Piknik tuba 26,90. A tam ten piknik svačinka
31,90. Jo, tak prdlaj s lidi, já jsem to řekla blbě s těma bebečkama. Já jsem vám to řekla blbě, sorry, to je moje vina, to je moje chyba. Jedny bebe stály 19,90, takže ne ty čtyři, ale jedny stály 19,90. No a to je celý nákup, lidi. To je celý nákup z jednoty Coop a já se sám jdu řešit u dalšího halu a nakupujte v Coopu. Pa, pa. Jo, a vaše komentáře, hate zprávy, co mi chodí, vaše urážky na můj obličej, na můj osobu, já si neberu k srdci, já to neřeším. A reakční kanály, díky, že mi děláte čísla ještě víc. Chci se řešit u dalšího videa. Já k tomu nemám ani co říct, prostě, to je... Děcka, já nevím, jestli to Adele jako někdo maže, ale jakože tady není ani jeden hate komentář, jakože ani jeden. A já tomu nevěřím prostě, jakože tady všichni chválej. To není možný, já tomu nevěřím, jakoby, někdo jí to musí mazat z rodiny podle mě, nebo ona sama, nebo má nějak zablokované komentáře. Tohle to je ode mě asi taky všechno na delší dobu, nebo minimálně do toho prosince. Zítra se začínám léčit a nevím, jak na tom budu psychicky. Bude to zajímavý, nečekal jsem, že se někdy dostanu do takovýhle stádia. No, musím se tomu smát, jinak bych asi brečel, takže yeah! Doufám, že pochopíte, když prostě teďka nebudou nějak aktivně vycházet videa, protože nevím, jak to bude jednoduchý, jak to pro mě bude těžký. Chci prostě, abyste nějak tak jako o tom věděli, že teďka ta aktivita nebude asi nejlepší. Zároveň se tady ještě nechci o ničem jako rozpovídat, protože nerad takhle o těch věcech jako mluvím, ale tak něco vám chci jako nastínit, abyste byli aspoň tak trochu v obraze. A to je všechno. Já budu moc rád, když tohle video odhodíte like, přihlásíte se k odběru, ať dáme do Vánoc 200 000 odběratelů. Pošlete tohle video kamarádům, řekněte svým babičkám, ať mi dají odběr. A já se budu co nejdřív těšit u dalšího videa, takže se tu mějte a čau!